svatý Floriáne, v podnáručí své. Dej nám sílu při požárech, když jsou chvilky zlé. Chraň nás svatý Floriáne, buď nám oporou, dokud plamen neustane před žárem, buď závorou. Na svých zádech mlýnský kámen musel tvrdě nést, pod hladinou řeky Emže stih ho krutý trest. Tak posmrtným poselstvím svatý Florián brání ohňu neřesti, odvahu nám posílá. Víte, že zkouška vaší víry vede k vytrvalosti. S vytrvalostí, ať je spojeno dílo dokonalé, abyste byli dokonalí, nic vám nescházelo a v ničem, abyste nezůstávali pozadu. Blaze muži, který ve zkouškách vydrží, když se osvědčí, dostane za odměnu život, jak to Pán slíbil těm, kdo ho milují. Slyšeli jsme slovo Boží.
Nyní vám ho předávám, přeji vám, ať vás reprezentuje pokud možno jen na kulturních akcích. Jsme moc rádi, že vás máme, ale určitě vás nechceme vidět při ostrém zásahu. A pokud se někdy tak stane, tak nám přeju, abyste byli odvážní a vám, ať všechno zvládnete. Do dalších let vám přeji hodně zdraví, úspěchu, božího požehnání, energie a určitě jednou tolik dětí, které jsem dneska viděl. Byl to nádherný pohled. Dámy a pánové, pěkné odpoledne a pěkný večer. Díky této naší družbě jsme mohli poznat i další sbory, spoustu skvělých kamarádů, spoustu skvělých lidí ze Slovenska a tím říkám, hranice nás nezastaví. Jo, takže předávám slovo panu Ivanovi Kučerovi. Tak ďakujem moc krát aj za plaketu, aj za krásne privítanie a príhovor. Vážení priatelia hasiči, vážení hostia, pozdravujem vás v mene našej družobnej organizácie Dobrovoľného hasičského zboru v Bzinciach pod Javorinou. A srdečne ďakujem za pozvanie na túto významnú oslavu 110. výročia založenia zboru dobrovoľných hasičov Bolšice u Blatnice. Naša vzájomná družobná spolupráca a priateľstvo trvá už vyše 12 rokov a začala sa písať už v apríli roku 2010, kedy sme pri príležitosti stavania mája v našej obci podpísali zmluvu na 30.4.2010. Vzájomná spolupráca pokračovala účasťami našich hasičov na hasičských súťažiach v Boršiciach. Zvlášť pre hasičov účasť na atraktívnych nočných súťažiach, borčičiach a hasičských plesoch. Recipročne ste nás navštevovali pri našich akciách, ako bolo tradičné stavanie mája a tanečné zábavy. Pri tejto príležitosti by som vám chcel odovzdať plaketu k 110. výročiu založenia SDH Boršice. Ďalej. Finančný dar v hodnote 200 eur. A ďakovný list k tému výročiu založenia Zemskej hasičskej jednoty na Slovensku. Ďakujem. Zásahu a měli jste možnost předvést své umění při záchraně životu a pomoci druhých. Za to vám patří samozřejmě dík a uznání. Za to, že pomáháte i hasičskému záchrannému sboru a můžeme s vámi spolupracovat, za to vám chci tady poděkovat
a chci vám popřát do dalších let hodně úspěchů, pohody, klidu, ať se vám daří. Děkujeme velice moc. What you gonna do when they come for you? Nobody now give me no relief. Police
do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad treats, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get out, then you must get cool. Bad boys, bad boys. What you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one. You chuck it on your mother and you chuck it on your father. You chuck it on your brother and you chuck it on your sister. You chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nobody now give you no break. Police now give you no break. That old soldier man now give you no break. Not even your eyes will now give you no breaks. Well, hey, bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Yeah.
jezdit s hlínou, jezdit s trakazem, kopat hroby byl můj ideál. Jezdit s hlínou, jezdit s vozíkem, s černou rakví, s bílým pomníkem, tomu bych se nikdy nenadál. A jedeme všichni, Moršice! Mladý jsem se učil hrobařem, jezdit s hlínou, jezdit s trakazem, kopat hroby byl můj ideál. Jezdit s hlínou, jezdit s vozíkem, s černou hraní, s bílým pomníkem, tomu bych se nikdy nenadál. Že do vody přijde kremace, černý hrbař, kruté bez práce, tomu bych se nikdy nenadál. Yeah.